Dobrý den, milí diváci, začíná deník z jihovýchodní Moravy. Doprava, zdravotnictví, těžby štěrkopísku, financování sociálních služeb. Tato a mnohá další témata projednával hejtman Jihomoravského kraje Bohumil Šimek na poradě se starosty, která se uskutečnila v Hodoníně. Plný sál Evropa v Hodoníně očekával hejtmana Jihomoravského kraje Bohumila Šimka a jeho radní na poradě se starosty. Řešila se tu řada problémů. Hodonín velmi trápí například hustá kamionová doprava a pomohl by mu nejen velký obchvat, ale i vybudování dálnice D55, o které se teď znovu mluví. Zatímco ve Zlínském kraji je stavba spojnice mezi Olomoucí, Zlínem a Břeclaví dobře připravená a některé její části se začnou brzy stavět, Jihomoravský kraj je na tom podstatně hůř. Jak jistě všichni víme, středem města Hodonína v podstatě je provoz kamionu díky uzavření přechodu ve Strání je v podstatě skoro jednonásobný nebo dvounásobný. Takže já bych chtěl se zeptat, jak se vyvíjí tato problematika. Jihomoravský kraj samozřejmě už několikrát jedná z ŘSD, jako musím říct, že ta projektová příprava ŘSD jako není na takové úrovni, jako bychom si my představovali, a samozřejmě ty jednání neustále pokračují a věřím, že ŘSD veme tu část Jihomoravskou za svoje a tu 55 připraví projektově tak, jak bychom si my představovali. Hovořilo se také o kyjovské nemocnici, která i po výběrovém řízení stále nemá ředitele, nebo o záměru těžby štěrkopísku u Moravského písku. Obce, které jsou závislé na zásobování vodou z tamního podzemního zdroje, se tomuto záměru už léta brání. Hejtman Šimek se starosty setkal před rokem, kdy se jim v podstatě představil. Teď už mohli zástupci samospráv hodnotit jeho působení ve funkci. My jsme v loňském roce řekli, že bychom chtěli minimálně dvakrát ročně, bohužel loni na podzim byly volby do poslanecké sněmovny, takže jsme bohužel museli tady tohle odříct. Chtěli bychom minimálně dvakrát ročně se starosty jedna na toto téma, protože samozřejmě i ta zpětná vazba pro naši práci je důležitá. Zastupitelé Veselí nad Moravou byli seznámeni s územní studií oblasti pro výstavbu rodinných domů v lokalitě Třetí Hony. Dokument udává podmínky pro budoucí zástavbu. Veselí nad Moravou má v územní studii vytyčeno několik lokalit, které jsou určené pro výstavbu rodinných domů. Aktuálně je v řešení oblast takzvané Třetí Hony. Jedná se o ulici Zatratí a v Honech. Jelikož ta aktivita těch občanů a ta snaha, jako aby tam stavili, buď na svých pozemcích, nebo kupují si pozemky od jiných vlastníků, je velmi silná, tak nechceme dopustit, aby v tomto území vznikl nějaký stavební chaos. Město má představu, jak zajistit kvalitu bydlení. Proto nechalo vypracovat územní studii, která řeší první část lokality. Tuto studii už jsme představili na zasedání zastupitelstva. Zastupitelé byli seznámeni po nějakých připomínkách, které snad ještě budeme mít nebo budou vést k nějakému dopracování, tak tato studie projde radou a po jejím schválení bude uložena na územním plánování na odboru našeho úřadu. Studie bude udávat podmínky pro zástavbu. Řeší například dostatečný uliční prostor pro technickou a dopravní infrastrukturu, členění zástavby a ploch veřejné zeleně nebo zachování krajinářské hodnoty území. Jedná se o podklad, kterým se bude řídit stavební úřad pro povolení stavby. Dneska ještě je to území bez sítí, bez zpevněných komunikací, tak, aby vyhovovali prostě parametrům dnešního bydlení. Takže město se zabývá tím, že má vypracovány už další studie. V lokalitě je několik pozemků různých vlastníků. V současnosti nelze definovat počet domů, které do budoucna vyrostou. Jednou z plánovaných oblastí je také sídliště Hutník, kde je vyčleněno 52 pozemků. Prvních 13 chce město podle stanovených podmínek nabízet k prodeji po létě. Zlínští hasiči mají nového pomocníka, a to speciální čtyřkolku, která jim pomůže dostat se do těžkopřístupných terénů, při pátrání po pohřešovaných osobách i likvidaci uhynulých prasat v souvislosti s africkým morem. Jde o první takto vybavený stroj profesionálních hasičů ve Zlínském kraji. Čtyřkolka má celou řadu vymožeností, například výstražná světla a zvukovou signalizaci, lanový ocelový naviják, zadní neprodyšný box, přední ohrádku pro převoz zásahových prostředků i tažné zařízení. Specifikaci čtyřkolky si hasiči tvořili sami na základě svých zkušeností ze zásahu v terénu.
Tato čtyřkolka je už na první pohled viditelná v tom směru, že se jedná o čtyřkolku, která patří hasičům, neboť je upravena speciálními polepy, které jsou reflexní, jsou tedy vidět i za špatných viditelnostních podmínek. Profesionálové ze Zlína ji využívají nejenom při požárech v těžce přístupných terénech, ale také při hledání ztracených lidí v lesích nebo k dopravě lékaře ke zraněným horolezcům a těžařům. Získáním tohoto stroje jsme se posunuli o velký krok dopředu, protože se jedná o stroj, který opravdu nám chyběl v našem vozovém parku, protože díky této čtyřkolce se dostaneme do právě těžko dostupných terénech, kde je zapotřebí velmi rychle zasahovat. Se čtyřkolkou, která stála téměř 500 000 korun, se museli hasiči předem seznámit a absolvovali i speciální školení. Silný stroj už má za sebou i několik ostrých výjezdů. Zapojil se do likvidace uhynulých divočáků nebo u zásahu, kde byla nalezena mina. Město Kyjov vyhlásilo poprvé anketu Dobrovolník roku. Toto ocenění získal zakladatel občanského sdružení Omega Plus Vladimír Výleta. Potřebným lidem začal pomáhat už na začátku 90. let, nejdřív jako zakladatel charity v Kyjově, později v občanském sdružení Omega Plus. Několik důchodců v něm dokáže organizovat sběr šatů a věcí osobní potřeby, sbírat kola pro Afriku, zasílat obvazy malomocným do Indie a Afriky, provozuje půjčovnu pomůcek pro invalidy a o Vánocích pořádá veřejnou sbírku na dárce kostní dřeně. Vladimír Výleta je nepřehlednutelná osobnost a proto není divu, že právě on se stal historicky prvním dobrovolníkem roku na Kyjovsku. Chci hluboce dojet na starý kolena, tak o medaily, dajli mi medaily. Někteří říkají, že nám nevěří, že to děláme zadarmo. Že v této době málo kdo. Jinak odezvy máme třeba ze zahraničí z toho největšího projektu obvazy pro malomocné, což posíláme do 35 adres v Indii a v Africe a chodí nám teda zpětně děkovné dopisy. Vladimír Výleta získal plastiku křesadla, které je symbolem dobrovolnictví. Celkově město ocenilo 14 dobrovolníků z celého spádového obvodu. Ti pomáhají nejen v humanitární oblasti, ale třeba taky pracují s dětmi nebo chrání přírodu. Anketu připravilo a zorganizovalo město společně se sdružením Krok, které 3 roky provozuje dobrovolnické centrum. Předávání ocenění bylo součástí zahájení výstavy o osobnostech Kyjova. Spolu s městem jsme nominované dobrovolníky se snažili nějakým způsobem zhodnotit. Bylo to velmi těžké, protože většinou jsou to dobrovolníci, protože toto hodnocení se chodá poprvé, tak jsou to dobrovolníci opravdu zasloužili. Jsou to lidé, kteří pomáhají spoustu let, anebo dá se říct celý život. To slovo děkuji je velmi krátké, ale v tomto případě se za ním skrývá obrovská, nekonečná studnice pozitivních emocí. Sdružení Krok se snaží propagovat nezištnou práci pro jiné i mezi dětmi. Navštěvuje školy s programem, který je má učit dobrovolnictví a ochraně přírody. Bohatý program měli v úterý zastupitelé města Brna. Projednávali a schvalovali na 140 předložených bodů. Jedním z nejdůležitějších byl strategický projekt společnosti Sako Brno na modernizaci provozovny a výstavbu 3. spalovacího kotle za téměř 1,5 miliardy korun. My teď začneme projektovat a potom přijde na přetřes to, jakým způsobem budeme financovat, ale ten záměr byl schválen, já jsem za to rád, protože je to jeden z těch kroků, jak účelně využívat odpady k výrobě energie. Zastupitelé schválili také rozpočty příspěvkových organizací na letošní rok, příspěvky a transfery na obnovu kulturních památek a rozdělení státní dotace z Ministerstva kultury z programu regenerace městských památkových rezervací a zón. Jedním z bodů byla i realizace festivalu Republika, pořádaného ke stému výročí vzniku Československa, který začne na výstavišti již příští měsíc. Ta dramaturgie už je samozřejmě hotová, teď se vyrábí celý ten festival. My teď jednáme o finální podobě dofinancování z hlediska ministerstva a kultury, už jednáme opravdu o těch posledních detailech, takže věřím tomu, že festival Republika bude velmi dobře připravený. Miliony korun schválili zastupitelé na tělovýchovu, sport, volnočasové aktivity a také na podporu významných sportovních akcí, které se v Brně letos uskuteční.
Jedná se o několik mistrovství Evropy, ve volejbale, také mistrovství světa v dětských hráčů, ale i záležitosti, jako jsou mistrovství Evropy v parkouru a také v silniční cyklistice, ne té seniorské kategorie, ale takzvané U23, tedy jezdců do 23 let. Dopravní podnik města Brna pořádá čas od času tematické exkurze do svých provozoven. Ta poslední se konala v úterý a zájemcům tentokrát poodkryla zázemí tramvajové vozovny v Pisárkách. Pisárecká vozovna patří k nejstarším v Brně. Dnes zde nocuje téměř 180 vozidel a zároveň poskytuje zázemí pro údržbu vozového parku. To si mohli návštěvníci prohlédnout s odborným výkladem zaměstnanců dopravního podniku, kteří odpovídali na mnoho zvídavých otázek. Návštěvníci můžou sednout halu denního ošetření, halu denní očisty, podpovrchový soustruh, mycí linku, obecně pracoviště, na kterých se pracuje, karosárna a ostatní provozy, které zajišťují běžné vypravení vozidel. Vozovna v Pisárkách je zajímavá i svojí historií. Je to nejstarší areál brněnského dopravního podniku. Ona byla postavena někdy v roce 1860, ale samozřejmě potom po válce tady došlo k nějakým zásahům v rámci fašistů, takže potom ta rekonstrukce potom probíhala po druhé světové válce. Exkurze jsou velmi oblíbené nejen mezi nadšenci o městskou hromadnou dopravu, ale zajímají i širokou veřejnost všech věkových kategorií. Proto je dopravní podnik pořádá pravidelně. To je takové pravidlo, které pořádá náš bývalý provozní ředitel, který si vzal toto za své. Takže probíhá to zhruba každý měsíc, zhruba tak odhadem, že v různé provozy v rámci dopravního podniku jsou navštěvovány. Je to docela dobrý tady, jsem rád, že jsem tady mohl být, no. Právě pod těma šalinama. My jsme tady poprvé, chodíme pravidelně, jak i měl je den otevřených dveří a jsme fandové, no. Zajímá nás to. My jsme přišli s přítelem se kouknout, protože viděli jsme to vlastně v těch novinách šalina. A tak nás napadlo, že by to bylo jako super, jakože kouknout se, aby jsme viděli, jak to tady vypadá a přitom má tyhle ty věci rád, tak jsme si řekli, že se jako projdeme, uděláme si takový menší výlet. Galerie Patro v Uherskohradišťské nemocnici přivítala novou výstavu. K vidění jsou obrazy malované horkým voskem, které vytvořila Helena Šuranská. Enkaustika, tak se nazývá antická technika malování horkým voskem, která patří ke kreativním formám malířství. Našla si k ní cestu i umělkyně Helena Šuranská, která vystavuje obrazy v Uherskohradišťské nemocnici. Ta výstava obsahuje, dá se říct, nejlepší kousky, které jsem vybrala z mé tvorby, která vlastně trvá už asi tak skoro 5 let. A za tu dobu jsem měla 14 výstav, takže to, co tam je, tak je takové to nej, co se mně podařilo buď za celou dobu, anebo jsou tam věci, které jsem dělala v poslední době. Na obrazy malované horkým voskem autorka využila nejrůznější nahřívané nástroje, například speciální žehličku nebo nahřívané pero i štětec. Na některých z nich se najdou také stopy horkovzdušné pistole. Díky této technice nabízí díla originální pohled na svět. Když používá levou hemisféru, většinou v tom hledá něco konkrétního, i takové obrazy tam mám. A když používá více tu pravou, která je víc zaměřena na emoce, tak tomu se většinou líbí abstrakce, kde si v tom najde to, co chce. Autorka vytvořila touto technikou už 10 děl. V galerii Patro jich je na 10 panelech celkem 15. Dělala jsem výstavy, kde jsem dávala přes 30 obrazů a doma jich mám, dnes to nikdy nepočítal, ale asi dost, no, tak do 50 určitě. Některé z nich už zdobí domácnosti nejen místních obyvatel, ale také radnici Starého města nebo dům filmové dokumentaristky Olgy Somerové. V Uherskohradišťské nemocnici budou k vidění do konce května. Ode mě to byla už poslední zpráva tohoto magazínu. Přeji vám hezký zbytek dne a naviděnou.